je tady Atsilon, Lamborghini, no, může se někdy Takže představit. zdravím lidi, co se dívají na počkej, tak se jmenuje Axiron. Nebo to říkám blbě. Atsilon, máš to dobře. Jo, Axiron. Jdu mi řekl ten tvůj název. Je Novacek v Minecraftu. Vůbec nejde. No co? Tady si vykraftíme tohle a jdeme sekat. Ok, takže lidi, já to mám mapku, takže vidím, já vidím 3 ovce. Kde je? Makaj. Jo, já už jedu. Lidi, náhodou já mám vypnutou mapu na Optifine, kde to nastaví. A nebudete chtít návod na to, tak klidně jsem na tady. Já ti presknu kytkou, jo? Já potřebuji bílé. Ale Tady. vás to dobrý. Já ji vysekám vlastně. To je milion ovcí třeba. Pomoc! To jestli za mnou co letí. To je milion ovcí. Jo? Milion prasat. Milion ovcí prostě tu je, počkej, pojď za mnou, tady vidím ještě další. Já tady bojuju včelou. Na té mapě. Pomoc! Já tady vidím. Pomoc! Jo, tady je ovce. Jo, já ji presknu. Mě se to laglo. Ty levituješ. Mě taky. Když jsem... Já taky potřebuju ovce. A co? Já ti potom dám. A my potřebujeme nejvíc bíle, protože si uděláme postel. Poslední vlna. Tady A už budu mít na postel. Vidím bílou ovičku, co půjde za fotografialovo. Co? Dobrý. Yeah. Já vždycky můžu najít náš barák, protože mám mapku, je? A ty můžeš s tou Já vidím lava chicken. Přestaň, já mám 2 životy. A já nejsem napapanej. Já jsem Hellblade, co není napapanej. Potřeba na vodku, hej. Jsem takovej basic Hellblade. I pečko budete mít tady pod popiskem. Jo, tak můžete se tady s náma zahlat. A plně já tady něco využiju. Byste udělat nějaký nástroje? Nekoukejte se na mě, teď mluví lidi. Proč? Já jsem takový debil, jsem se nevykraftil dřevěný krumpáč a už dočíš. Nemluv prostě. To vystříhneš, ne? Ne. Já nevystříhuju videa. No děláš to já. Lidičky? Nic jste neviděli? Jste nic neviděli, neslyšeli, ni. Ne. Nekoukejte se teďko na můj inventář. Jo. Vůbec já tady mám 5 milionů diamantů. Vůbec. Jo, lidičky, ignorujte to, jo. Víš, já beru ty kytky, jak já mám ty shadery. Mně se všechno pohybuje, víš. Já nemám shadery. Makaj. Já mám kuse. Děkujem za věcí. Děkujem za věcí. Dám ti jenom pál, jo? Tady máš gledy, deal, styky, Dej mi tu postel, co jsem měl. Já jsem měl postel. A já nemám žádnou. Já jsem měl postel. A já nemám u sebe. Já nemám u sebe. Nebo... Hej. Dej mi prosím postel. Postel jsem chtěl. No, stejně je tu milionů. Děkuji. Já nemám potom postel a ty jsi mi ukradl. Ale tady je milion ovcí, já ti pak zavedu k těm ovcím. Jedy kolem nás. No, jsi blízko ovce, no, jsi u ovce. Tu je ovce! Počkej, já si to udělám. Tohle je vyše ovce.
To je dost nová kože na těžit dřevo. Máme dost Vždyť ovcí. vždyť tu jsou všude milion ovcí. Jo. Tak proč potřebuji spavnovat? U mě není dostatek ovcí, víš. Si my oba dva hackujeme. No, Ty jakože máš operátora, takže si to můžeš dělat prostě oba dva. Já jsem tady naspavnoval asi více ovcí, než jsem chtěl, že? Počkej, já si zapnu X-Play a budu těžit. Já si zapnu X-Play, tak. Já mám taky X-ray, já mám milion toho. Protože já mám ten mod. Potleč tady budeš mít kýlu do zadku, ti říkám. No já mám spíš tak štrpek na to. Já mám taky. Který nepoužívám. Já mám taky, kámo. Jenom někdy, když prostě když se naseru a nemám prostě diamanty nebo něco takového, prostě to zapnu. Teďko už zavnu já mám i v tom modu, co teďka mám, daný X-ray, ale to jsem nikdy nezkoušel, nikdy v životě. Já mám lesoupek jako X-Play. A já si nemám co bát, kámo, já nemůžu spadnout do lavy, kámo. Jo. Já tady to tříhnu, na to bude trvat. Vždycky se malinko těžil a jak teďko dostaneme ven. Mám zřícený klub. Já mám lidi Najška, mám pál Islandu. Já tě vidím, už tu vidím ty zombíky na té mapě. Jdeme svůj se nepotřebuješ pomoc? Já tě zachladím. Já nemám postel možná. Jo, mám. Vytlavtíme. Já jdu spát. To taky. A já mám tak červenou luku, kámo. Na červenou, no. Jak by ho to do tisky? Ježiši! Co to do prdele bylo? Co to bylo? Jak to, že jsme umřeli? Já nevím. Já jsem neumřel. Já jsem klikl, já jsem něco chtěl vytěžit a ty najednou umřel a já. Co to? Bacha, zombík. Ty jsi taky umřel? Já ne, kámo. Já jim teď to se. Já se zničil. Mě mlátíš. Jestli jdu zrobit. Jestli robím pec. Jo. Dám pocit. Ty totiž vypij z nějaký maso, který nemá. Creeper! Je. Tak. Dobré. Dáme to tam všechno. Hej, já to teď úplně opravím. Hej, co by tam koukal? Co by tam koukal? Já se nekoukám, jestli dělám do ty prázdný. Máš štěstí. Pečeme si krásně, hello bladži peče, Steva teďkou. Pojď, Steve. Já tě upeču. Pojď, Steve! Ne! Ty se jak bojíš. Já mám jedno srdce, proto utíkám. Stejně můžu, víš co? Lítat, že? Ty hekele malej vojem. Co? Nic si neslyšel. Jako když jsme hráli ten jeden server, tak já jsem tím tady pomáhal. Víš, že když se s tím pořádně naučím, že můžu to Viktora mu pořádně prokopat tu jeho prvež. Neříkej to, natačíme. Neříkej to, ti říkám. Já se neřekl celý. Řekl. Teď já vidím ty toky na mě. On řekl uvu. Kdo řekl uvu? Já teďko obírám. Jak vy hodnotíš bodky? Bodky? Jo. 9,5 z 10. Že to je Iron. Máš štěstí.
Že už ti chtěl napálit. Tak, kámo, to je, my jsme v kruhu ovcí, prostě já to tady vidím na té mapě, že jsme v kruhu ovcí. Jo. Nechceš pozkoumávat? Pojď. Budeš těžit Jo, dřevo. Vítěz tady to dřevo, jo? A já mezi tím tady budu dělat dům. Lidi, to už může být konec. Další sérii jedeme business, money, chápete? Money. Já jsem Líša Marketovej, money. Chápete? Business.